Takže, tak, zdar lidi, vítám vás u nového let's play na hru Minecraft. A první, co uděláme, je, že si vytvoříme nový svět. Název seedu bude třeba Minecraft LP. A po... Čekejte. No, 10 fps, to je fakt hodně. Pane bože. No tak dělej, generuj, toto trvá. Pane bože, dělej. Takže... Jak vidíte, mapa už se načetla, takže teďka si řekneme něco, co budu dělat v tom let's play. Takže pro začátek vám řeknu, co, jak bude, kdy, jak budu natáčet videa. A rovnou vám říkám, že videa budu natáčet jen podle toho, jakou budu mít náladu. Takže se mi nebude chtít točit, tak prostě točit nebudu. A první věc, kterou uděláme, je, že si natěžíme dřevo. Že dřevo je základní surovina v Minecraftu. No. A 7 fps, to je fakt hodně. Ježiši. No a já nahoru nedostáhnu, a že mě vadí, když takhle slítá strom, tak se tam budu muset vylézt. Nějak nespavnou zvířata, takže chvilku počkejte lidi. A já hraju na peaceful, tak to se není čemu divit. No a já nevím, co tady kecat, takže... No, nevím, co tady kecat, takže... Budu potichu a... Sice je to let's play, že by se mělo něco kecat, ale já nevím co, takže... Radši budu potichu. A vy si užívejte okamžiky, kdy těžím dřevo. No, ale fakt ze 7 fps to fakt moc neudělám. Takže... První si musím vycraftovat crafting table. Někam ho hodíme, někam třeba tady. Si udělám baráček blízko spavnu, tak. Pak budu potřebovat sticky. Jako první si lidi vždycky dělejte krumpáč, dřevěnej krumpáč. Lopatu si pak tu si nedělejte dřevěnou, že to jste nevyužijete. Takže musím být. A kamen. Už jsem ho našel. A těch 7 fps mě docela štve. Sakra, to jsou laky. Tak. Já dotěžím kámen. Udělám si prvních pár nástrojů, natěžím ještě nějaký dřevo. A tady ten pár ukončím. A do příště zkusím nějak se zbavit těch lagů, že... To je hrozně pomalý. Fakt hrozně. Laky. Blbý laky. Jediný, kdy nemám laky, je když kraftuju. To je jediný. Tak.
Tak tady se rozloučíme. První kam nástroje mám, tak tady se rozloučíme. Zdar lidi.